Takže čau, hej, dobrý den, mé jméno je Sweetman a já vás vítám u 4. dílu z Let's Play Minecraftu ze serveru Saláte. A je tady společně se mnou nikdo. A doufám, že se mi to dneska nebude moc lagovat, protože konečně se mi udělalo líp. A můžu teda natáčet pořádně, prostě tak, jak jste zvyklí od jiných Let's Playerů. Ale bohužel krátkýma videema. No, to je, furt jsem nemocnej. Ale to nemění nic na tom, že prostě můžeme dneska udělat nějakou pořádnou práci. A ta pořádná práce je, že dneska udělám dům, který bude dobrý, hezký a velký. Bude to bude ze sandstone, jak jsem říkal už v některých dílech, že všechno tady potáhnu do sandstone. A to jsem nechtěl. To jsem přímo nechtěl. Tak. Že všechno potáhnu do sandstone a do toho oranžového dřeva. A dneska tady musím jít nejdřív něco natěžit, což je opravdu potřeba, a já tady mám takový těžící prostor, kde prostě furt těžím a já skoro netěžím a pak z toho vznikne jedna obrovská díra a tam uděláme bazén. Pak bude krytej, jo, a bude to dost luxusní. Jo, pak tady bude bazén. Jo, tak to je hodně dobrý nápad. Až na to, že nejdřív tady musíme nechat tyhle ty blbý sloupy, protože na těch je to, ale pak tady bude osvětlení z glowstone a to bude úžasný. To bude vážně úžasný a to vám slibuju, že to bude fakt úžasný. A mě už došla ta lopatka. Takže jedem diamantovou. Tak. Teď začneme druhou řadu. A je noc, ale já se moc nebojím, protože, no, i když trošku teda klepou se mi ručičky. No a jestli jste někdo viděl předchozí díl, tak Hebradex LP, neboli Minechest, natáčel taky video. Přesně v tu dobu, když jsem natáčel já, takže schlíněte, najdete to na serveru, na kanálu Minechest. A je to díl, myslím, že představování serveru Saláte. Nebo něco takového. Každopádně se na to fakt koukněte, protože to video je počkej, co jsem to chtěl. Jo, je pořádný a není jako ty moje, prostě to, ale prostě je to video šikovnýho a dobrýho let's playera, což já nejsem, že to není moje video. A najdete ho teda na kanálu Minechest a jak říká na konci, neobešel by se ani like nebo odběr. To já zapomínám říct, to je pravda, možná taky se mi nehromadí odběry, ale já tomu věřím, že prostě někdo bude mít účet, když na to kouká, dá odběr, což to má vlastně většina lidí, že jo, protože vemte si, že kolik máte videí na YouTube, no tak tolik lidí musí mít přece to, ne? Musí mít přece YouTube. Čili když uvidí prostě nějaký video, tak když se mu ten let's player bude líbit, tak dá odběr, že jo. No. A tím pádem já se dostávám do zakončení mých videí. Už to nebude čau, dobrý den u dalšího dílu, ale bude to like, odběr, koment u dalšího dílu. Takže no, nebo nějak tak, prostě nějak to takhle vymyslím a doufejme, že nějaký ty lajky se takhle pohrnou a odběry. Já přesně nevím, jak se to řekne anglicky, nějak subscribe nebo něco takového, ale to je jedno. A já jsem si dneska přesně stopnul, když jsem začal natáčet, takže moment, já se teď jenom podívám a zadám si na
Jo, natáčím 5 minut, takže to ještě není žádná velká doba. No ale tenhle díl nám asi zahrne fakt jenom těžení. No, to je jedno. Tak při nejhorším natočím další, no. Což by vůbec nevadilo, protože mě se můžou renderovat 2 a nahrávat samozřejmě taky 2. Takže jo, takže jednu plochu máme hotovou. A tady teda udělám taky 3 sloupový ten, tady torč. Protože když to bylo ještě malý, když to bylo přesně, počkat, takhle, když to bylo 3 bloky malý, počkat ještě jeden, když to bylo ještě 3 bloky malý, tak jsem taky udělal takhle ty torče a zůstaly mi vlastně do té doby, dokud tady těžím. Takže tohle vypadá už na poslední, možná ani ne, protože vlastně když mi zabere 5 minut jedna ta plocha, tak už to nestihnu. Což se nedá prostě nic dělat. Natočím to hned, prostě vypnu videa a znovu ho natočím, takže takže takhle udělám ten dnešní díl, bude to vlastně, no nebude, budou to prostě 2 rozlišní díly, nebo že by to byly fakt pokračování, ne, já fakt nevím. Uvidíme ještě, jak to bude, jestli to tak bude, nebo jestli to tak nebude, nikdo neví. No, natáčím 7 minut, to ještě mám krásný 3 minuty. No já mám víc vlastně, já tam můžu dát 15 minutový video, ale točím jenom 10. To bychom pro dnešek mohli udělat změnu. Čili dneska by to mohlo být nějaký delší videjko. Třeba 12 nebo 13 minut. Možná vás moje videa nezajímají, protože jsou krátký. Pište to do komentářů jakýhokoliv videa, protože já koukám vlastně dennodenně, co je novýho u každého videa. A tím vlastně zjišťuju spoustu těch novinek a takový. Takže fakt pište to, nebojte se a prostě pište komentáře, jestli chcete fakt další videa, jestli nějak mám jestli mám točit fakt přesně 15 minut nebo kolem 12 minut. Já se fakt podle vás podřídím, protože chci, abyste mě sledovali dál, takže se podle vás opravdu podřídím se podle vás a no, nevím, no tak, dneska jsme fakt jenom těžili a v příštím díle to asi dotěžíme. Ne, ještě budu nahrávat. Furt vždycky, když vidíte ten lesek, není to lak, ale já odemykám mobil, protože tam mám gesto. Takový to, víte jaký. Já jsem úplně blbej. Počest. Haha. Tak, šup. Hop. A jdem zase dál. Vypadá to docela divně, co? Taky si myslím. Hej. Jo, dobrý. A jedem. Ne, sakra. Tak. A já mám mobilní data vypnuta, já to vím. Ježišmarja, tak nemám rád můj mobil. Už chci konečně nový. No a já myslím, že to stihneme. Že na to máme ještě celkem dost času. Pokud hejbnem, tak to budeme mít asi tak akorát. Ale jestli hejbnem, což nevím, jestli hejbnem, tak. Hop, a sakra. Dobrý. Jedem, hop. Jedu. Chci to stihnout. No, takže v tomhle díle jsme asi nestihli úplně nějaký ten dům. Slibuju vám, že dům uděláme v příštím díle.
A v příštím díle ten bude hned po tomhle, ho zkusím vydat, protože no prostě ho zkusím vydat hned po tomhle díle, protože fakt by měl přesně následovat, ale úplně přesně následovat. Takže kdo jste viděl tenhle díl, musíte vidět i ten potom. A tak, já si to tady osvětlím. Takhle, takhle, tady, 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 tady. Tak, hop, hop, hop. Takže tohle jsme dneska vytěžili a já si s vámi loučím. Odběr, ne, počkat. Jo, dobře, mám to vymyšlený. Like, odběr, sdílení, za všechno jsem rád. Díky a čau.